Čus, jsem Šifrik a dneska jsem Šifrik z dalšího Freedofest Lidi Smaky. Čusí. Dneska lidi konečně tady máme halloweenský update, kde si můžete všimnout, že tady máme teda jako halloweenský lobíčko a zároveň konečně po roce nebo kdy sakra jako to bylo dlouho, poslední byl airport, tak konečně přidali novou mapu, přidali library mapu, což nevím, ještě jsem tu mapu nehrál, ale měla by to být nějaká knihovna, takže se na to určitě koukneme dneska, pokud se nám teda ta mapa tady ukáže, já doufám, že se vám ukáže, protože bych si fakt chtěl zahrát. No a jak se to vrhneme, takže máme teď na začátek airport a jo, lidi, pokud chcete další video festy, určitě hoďte like, jak to znáte, 800 likeů to jistý, chápem se. A jdem se do toho pořádně vrhnout, ani nevím kam Makina se ztratila. A tady je! A že mi, jsou mi vidět teda ty vlasy nebo ne? No skoro ne. Skoro ne, tak dobrý. Já myslím, že jo, protože jak tam je ta další vrstva, tak ono to tak vypadá. Chápu. OK. Já jsem Survivor, Maki taky. Jo. Nevím, nějaká Marky Prt je... zajímavý jméno. Tak je Beast. Super. Jako... lepší jméno jsme mít originální jméno. Já už mám tady jako jeden ten počítač, takže už ho tady hezky dělám. Já taky, ale mám tady Beasta. Oh, to jsi zkazal ty? Nebo někdo jiný? Ty vogo, ona, já jsem jí zavřela dveře přede mnou, já jsem byl zrovna u počítače, jenže ona tam vlezla a já, ne prosím, nechoď tam, nechoď tam, a samozřejmě šla až k tomu počítači, ale dobře. V pohodě. Utekla jsem jí. Dobře. Takže ty jsi to zkazila? Ne! Ne jo. Já jsem ještě ani ho neměla. Aha. To zkazil někdo jiný zase, no. Jo. Já tam jdu zpátky. Já jsem v cajku, hele. Já už ten počítač jeden skoro mám hotový. Já tam jdu zpátky. Teda, sakra, já nevím, kde jsem ale byla. Dobře. To je možná blbý, co? Maky, tady, pojď tě. Jo. Tady blízko byl ještě jeden počítač. OK. Hele, to už jen bružďáme. A máme to. Paráda. Tak jo, já ti budu pomoct. Já nevím, ale jo, myslím, že tudy a tady doprava. OK. A tudy? Ne, tudy. Počkej, já nevím. Počkej, tady je počítač. Ne, tudy jsem to prošla. Jo, tak tady. Hele, to nechám otevřený, jo. Dobře. Nikdy nevíš. Jasný. Počítač teda je, koukám, je i tamhle nahoře, tam ten o něm vím. Takže ještě tak bychom ho taky mohli jít zkusit udělat. Beast. Aha. Zatím v cajku. Maky, já jsem schovala. Já jsem právě byla takhle schovaná, ona tudy šla a... byla to prostě na prd. To jsem nebyl já. Dobrý, můžem. Ale jak prostě taky to. Je takové jako nebezpečné. Beast a Maky. Pomoc. No jasný, tak jak si myslíš, že to dělám, že když ty seš Beast a abych jako nedělala ten zvuk na tom počítači. Fakt jo, no, takže takhle se přede mnou schováváš. No před jakýkoliv, když, no prostě jakýkoliv Beast. Chápu. OK, hele, zkusíme udělat ten počítač tady nahoře. Pokud tam teda někdo je, není tady nikdo, OK. A tak, slyšel jsem Beasta. Jo. Aha. Ten počítač vůbec jako není vůbec rozdělaný, tak nevím, kdo tady tak nevím, co jste teda dělal. A je, Lukman byl chycený. To tak, má smolíka. Hele, ten počítač doděláme rychleji, než on ustal. Jo, to jo. Umrzne, takže my počítač doděláme, půjdeme mu teda helpnout. Ale jenom jednou. Ty jsi... aspoň jí naženeme sem a pak půjdeme tam. No jasně, ale my to nestihneme. Stíháme. Já si myslím, že ne. Koukej. Úplně myslíš? V pohodě. Ten Beast je tak pomalej. No. Aha. Tady máme nějakou holku, tu Julii, tak šla proti mně. Že by pomohla Lukmatovi, to ne. Čau. Tak a rovnou půjdem tudy. Dobře. Kávám mi to takhle. Ne, Beast. Už mě chtěla fláknout. Dobrý, nestihla mě. Ty jsi dvocás. Pardon, já jdu otevírat. Já chápu, že to je jak to takový zvyk, jo, zavírat ty dveře, ale když za tebou jdou lidi. Já jsem právě nevěděl, že jdeš přímo za mnou, jsem si, že půjdeš někudy jinudy, víš. Už to máš? A že jde za mnou právě Beast. Jdeme! Dobrý. Stihli jsme to jen tak. A jaká ta chudák Julie teda, pokud teda ona jako umře?
Tak jako, nevím, no. Doufám, že to ta Julie dá. Počkej, kde je ona ta druhá? No. Co ona tady dělá? Jako, podle mě asi hledá východ, nebo něco takového, ale nevím. Vypadá to na to, že to asi dá. No běž tam, no utíkej. Běž tam, utíkej. Aha, Beast to teda lívnu, nevadí. Nicméně, teď už teda musíme zase jen doufat v to, že tady teda bude mít teda novou mapu. Což já myslím, že by mohla být. No, uvidíme, třeba ne. Já doufám. Třeba ne. Maky. Musíš teďka začít běhat a prosit. Prosím, prosím. Ne. Fakt jako... Fakt prosíš, jo? Jo! Tak na kolena. Je jo, tady, máš jí tady. Pej, na kolena. Tak třeba příště. Dobře. No, takže jdeme si teda zahrát na mou mapu. Já doufám, že to bude dobrý. Jinak taky zároveň přidali nové věci do shopu. Docela hezký, musím se přiznat, ty kladiva tady jsou. Jakože Grave Bundle. Já jsem vůbec ještě na to nekoukala. Ne, koukni na ně, jsou docela hezký. Libový. Ale teda tolik nemám, jo. Kolik máš peněz? 626. Já mám 544 právě. Jako, za těch 1500 jako nejsou špatný, abych si třeba koupil ten Warlock, nebo, no asi Warlock, abych si ještě tak radši koupil. Ale máš tady i jako za těch 150. Jo, to taky není špatný, no. Jenom se spíš kouknu, jako tam ale taky nevypadáš. Ale to je podle mě maky bedna, z který to... No jasný, to je to bedna. Může padnout. Je, Jožula přišel. To je jasný. Tak jdeme to. Nová mapa. Ty kráso, tak to zase bude pro nás teda celkem jako... Oh, to je jiný počítač najednou. Fakt. Jo, takový starý prostě, takový já ten klasický... Já jsem tady v nějaký knihovně. Taky ten klasický starý počítač obří, víš co? Jsi taky v knihovně. Nevím, kdo je to, kdo je, jo, Lukmat je Beast, to je fakt super. Ty jak kdo to zkazil? No já, že jo. Lukmat, jsi odsaz. Protože on byl kousek, pěkně. Kousek on mě fláknul, no, skvělý. Já jsem otevřel dveře a on tam byl přesně. Já jsem ho neslyšel, to bylo fakt divný teda, jako, abych se přiznal. Jo, sakra. Vidím Jožulu. A slyším Beasta, ale nevím kde. Já jsem nějaký bugnutej, no, co to sakra bylo, jo, ty krása, to nechápu. OK, no on kempí, ne kempí, on kempí, ježišmarja. Já tě pustím. Díky, Jožula mi pustil, vypadněte o tamtuť. Já už radši padám. Ty já musím říct, že ta mapa vypadá docela dobře, já ti řeknu. OK, jsem na záchodech a není tady cesta smen. Tako máš, že jsi na záchodech? Já jsem na záchodech. Ne, je tady cesta ven. Dobrý. Maky na záchodkách, lidi, jo? Takhle to dopadá. Mhm. Pěkně, pěkně. OK, mám ten počítač a vypadá to fakt hustě. No. Lidi, vy si to asi už nepamatujete, takovýhle počítače, jo? Ale takovýhle fakt byly. Právě. Já jsem teď měl počítač. A mám ten počítač, jak jsi mi neukázal to Ečko. Neukázal mi ho. To se stane někdy, no. Takže jako paráda, ale já doknu počítač, co jsem u něj byl teda předtím. Aha. Tak budu jako tajně doufat, já že... Já dělám počítač, ty klávesnice jsou teda dost divný, ale dobře. To je jak cihly. Jo. Jo, dobrý, ale už mám, ale dělám jeden. Ale fakt jako takovýhle starý počítač, to ještě lidi bývalo, to my s Maky známe. Jo, já vím, že jsme tam měli nahraný nějaký program na český jazyk. Jo, a jako musím říct, že celkem mi to chybí, to se mi fakt jako líbilo. Mě to teda nelíbilo. A nebo prostě šachy a vypadaly jak v Harry Potterovi, jak se tam zabíjej. Co? To bylo taky dobrý, nebo jste tam měli hru toho takovýho králíka a byla to skákačka, to bylo taky dobrý. Taky neznám, ale ten český jazyk si teda fakt moc dobře pamatuju. Takhle ten motýlek, jak tam ještě lítal. To nevím, ale to vím, nevíš? Vždycky mamka mi toho vždycky úplně, že dělej. Dělej, udělej český jazyk, kdokoliv hodně uděláš, to je spíš hrát, nic si dělá, já pa, ne! Vždycky jsem přišel ze školy a musel jsem vždycky to začít dělat a úplně, nechci, proč? Nebo mini, to bylo taky dobrý, vypadalo to něco jak v dnešní době, když na počítačích jsou piškvorky nebo něco takového. To bylo taky jo, dobrý. Mini nebo znám, klasický no. Solitaire, ten byl taky dobrý. Solitaire? No, jasný. Zajímavě to vyslovuješ. Ale nech mě bejte, jo. Solitaire. A pak to ještě něco.
Dobrý. V pohodě? Pak starý dům úplně. Makanda hrála starého Duma. To bylo jako dobrý, to bylo celkem i strašidelný upřímně. No tak na tu hřejší dobu jo, no. To bylo jako ty postavičky byly fakt hnusný, jak byly kostičkovaný. No. Já... Jako? Nechci nic říkat, ale další jiný počítač jsem zatím nenašla. Já teda tak, jo mám. A jsem jako úplně ztracená. Já jsem jeden našel. Okej. Okay. Akrát počkej, já si musím otevřít náhradní dveře, kdyby náhodou. Kdyby náhodou jsem chtěl zdrhnout. Jako furt tady potácím v té knihovně. Já jsem nahoře v prvním patře a jinak jsem nahoře v prvním patře taky našel i východ. Jo, ten jsem taky našla, ale nevím už zase, kde to bylo. Já teď jeden dělám, ale počítač, jo, takže tenhle ten, co teď dělám, a plus ten, co je ještě dole, jo, potom. Ha? Jo, mám východ, ten dole jsem našla. Super. Čekaj, kouknem, jestli okolo nebude nějaký počítač, ale vypadá to, že zatím jako zkuste ne. ten dole, jak tam někdo pokazil, asi Jožula ho předpokládám pokazil. A já nevím, kde byl. Nějaký ne, no. Jo, tady ty stoly jsou celkem zajímavě jako umístěný, nebo úplně poházený. Aha. Ale tady musím se fakt přiznat, že ta mapa vypadá velmi dobře, jakože je fakt propracovaná, že tam máte rozházený všude možně věci, což je fakt super. No spíš jste úplně ztracený. No, ale mně se hrozně líbí, že prostě v těch nových mapách fakt tam máš takhle jako hodně těch věcí různě, že si na tom dají záležet, aby to opravdu hezky vypadalo. I když teda jako je jedna mapa za rok, tak by to mohlo být trošku rychlejší, co si budeme, ale tak. Ale nenašla jsem počítač, takže na to kašlu a čekám tady. Okay. Jako u východu. Hele, já teďko přesně jsem dodělal jeden, takže ještě potřebujeme jeden počítač. Já teda skočím dolů. Dobře, lukvat. Už mě málem měl, ale já jsem mu zavřel dveře, takže dobrý. Jako... Sakra, kde jsou ty počítače? Zase jsem mu zavřel dveře. Ha? O, super. Jsem u toho východu dole. Dole? Dole. No on je dole lukmat, tak pozor. Tak já půjdu k tomu dole teda východu. Jo, je tady východ, teda východ, je tady lukmat. Já to věděl, že tam bude, tak pojď nahoru k tomu východu. Ne, já zkusím utíct nějak někam. Teda... No, já ho otvírám. No, neotvírám, ještě tam nejsem, jo, ale pokusím se. Tak, ale otvírám ho, jo. Jdej se dolů i Jožula. Já se vrátila k tomu tamtomu. Pojď, už to máme. Já se vrátila k tomu spodnímu. Ježiš. Já si myslím, že jemu právě napadlo, že půl k tamtomu. Jsem tam, jsem venku. O, i venku to vypadá pěkně. A Jožula? Nevím. Spektuju tebe teďko. A Jožul, koukni se jestli... Má ho. Okej. Okay. On je přesně u toho východu, víš. A šel dolů. Je v té hlavní místnosti. Maky, klidně zdrhni, ok. Tak běž, Maky. Uteč. Ne, jako... nezdrhej. Okej. Okay. Zdrhla se, jo. Jo. Jako musím říct, že ta mapa vypadá fakt pěkně, mě se teda osobně hrozně líbí. Mně se líbí. A já myslím, že tady dneska i klidně dneska ukončíme lidi, sice to bude trošku kratší videjko, ale mapa je to fakt hezká. Nicméně, to bude všechno dneska lidi a my se uvidíme příště u dalšího pokračování. Tak zatím, čus. Čus.